Ahoj, zdraví vás King od 22. dílu ze série Day Zelené ostrovy. Dneska vlastně došlo k rozhodnutí, respektive ono už včera. Já vám nebudu říkat, jak to hlasování dopadlo, protože já vám sem teďka dám originál zvuk, který jsem namluvil a nahrál na Discord klukům, který na tom serveru hrajou, abyste teda vy, tam se dozvíte, jak to dopadlo a co jsem vymyslel. Takže my přejdeme volně do videa a já se budu přemysťovat a ještě bude mluvit vlastně ta nahrávka, jo, no, jste chápali, o co se jedná. Ahoj pánové, já se na vás obracím o pomoc, protože jak víte, tak já jsem nechal hlasovat nebo vyjadřovat se sledující, jak mám pokračovat ve hře a dopadlo to tak, že obrovský, vlastně drtivá většina byla pro požádání o pomoc. Já jsem trošičku přemýšlel, jak z toho příběhu vybruslit a pak jsem se rozhodl, že to udělám jednoduše. Já jsem se nakazil vlastně v té předchozí vesnici nebo městečku Smallville, nebo jak se to jmenovalo. A protože nemám vysílačku, našel jsem vysílačku, tak já nemůžu volat o pomoc a bavit se s váma na Discordu a kde jsem a podobně. Tak jsem si do toho příběhu vlastně vložil to, že jsem nechal v tom Smallville někde vzkaz, že jsem nakažený a že jdu do Oceanville a že jdu hledat léky a že jdu ke zdroji vody. S tím, že budu očekávat, jestli tam někdo přijede. Takže já se připojím do hry, budu se tam pohybovat, budu se tam snažit přežít, budu mít zapnutý herní vojčet, takže se můžeme komunikovat potom jenom přes ten herní vojčet, abyste to popřípadně ten, kdo by tam přijel na pomoc, věděli. A druhá věc, já budu někde pravděpodobně schovaný a budu se snažit přežít, takže v té komunikaci jedině můžu říct, že když uslyším auto nebo nějaký zvuky, tak vystřelím, protože mám z čeho vystřelit, aspoň si to myslím, doufám, že nekecám. Jo, myslím si, že jo, mám tam vlastně, ty dva dny, co nebo jsem nehrál, a myslím, že mám pistol, jo, mám tam 100% nějaký zásobníky, jo, je tam něco, tam je. Takže bych poprosil takhle a aby, protože se nemůžeme domluvit na místě a na čase, tak víme teda jenom, že to místo oceán byl, nebudu říkat kde. A co se týče času, tak předpokládaný čas je takový, že vím 100%, že zítra, protože teďka je půl desátý pátek večer, začnu zítra dopoledne a vím, že to nebude před desátou a vím, že to nebude po 12. Takže nějakou tu přijdu, takže si mě ohlídat, protože nebudu na Discordu, jedině asi přes to tlačítko party, že jo, přes to péčko, tam bych se vlastně měl objevit v seznamu hráčů online, to tam možná je, dá se zjistit. Já bych jenom poprosil vy, co třeba si to poslechnete dneska, abyste tam nejeli dneska, nečekali jste tam někde za rohem, a aby to fakt bylo trošku věrohodnější, abyste přijeli, až třeba vyráželi z bejsky, jestli se to vůbec stihnete nebo nestihnete. Jo, takže jestli někdo přijede, tak budu velmi rád. Kdyby náhodou nikdo neměl čas, nic se neděje, protože jak říkám, druhý rozhodnutí sledujících bylo bojovat do konce, tak jsem se rozhodl, že se budu bít jako lev až do konce. Tak uvidíme, jak to zítra dopadne. Mějte se pěkně a zatím čau. No a já se tady velice omlouvám, já jsem si sice původně podíval, jak dlouho jsem mluvil a jak byla dlouhá ta nahrávka na tom Discordu, takže když jsem se připojil do hry, tak jsem vlastně odměřil ten čas tak, abych začal ve hře mluvit, až si doposlechnete můj příspěvek na Discordu. Jenomže teďka tady ve střížně jsem zjistil úplně, že taky člověk nepřemýšlí, protože jsem nepočítal s tím úvodním videem, který mám na začátku každýho času, kdy mluvím, vlastně kdy vám říkám ten úvod do toho příběhu, a vlastně teďka tím, jak jsem mluvil a do toho jsem vlastně do toho videa jsem vložil ten Discord, tak o to jsem začal později mluvit ve hře. Takže teďka je tu trošičku ticho, takže to takhle se snažím nahradit tady, aby jsem aspoň něco říkal, vy se díváte, že jak já se přesouvám k studni. Bohužel měl jsem obrovskou smůlu, což nemusím komentovat, že jo, protože to není rozhlasový vysílání, ale je to video, což vy vidíte, že jako na podporu kolem studny se mi to tam nashromáždilo. Říkám, za normálních okolností bych zvolil daleko volnější tempo, byl bych opatrnější, ale vidíte vpravo, prostě ta voda, to zvracení, neskutečný, potřeboval jsem za každou cenu
se prostě k té studni dostat a dopadlo to, jak dopadlo a jak to bude pokračovat, uvidíte za chviličku už v přímým komentářem ze hry, protože jsem začal mluvit v okamžiku, kdy jsem si myslel, že už je to v pohodě, takže teď. Mám takový pocit, že to už je konečná, protože já se potřebuji aspoň trochu napít, aby mě přestalo ubývat zdraví a čekám, viděli jste, že tam jsou dva lidi, ale já mám takový pocit, že to už není šance přežít, kolik mám, 5%, no tak to je nekrvácím, takže se na to už je ztracený. No, zkusíme to, ale s tímhle tím už se nedá nic dělat. 4. Teď se vybleju. Jinak takový ty rady jako komentáře, že když moc piju a moc jim, nepiju, nejím a bleju jak kamina, ono totiž to nezáleží, jak tam někdo popisoval. Ono taky záleží, jak dlouho jste infikovaný a já jsem už strašně moc dlouho. Teď se potřebuju prostě pít, ještě že tady aspoň je, že ty zombíci zmizej, teda to je jediná obrovská výhoda. Ale já jsem prakticky v takové situaci, že nikam nedojdu. Takže můžu jenom trpně čekat. Asi naberu do flašek, abych mohl postupně přidávat ty tekutiny. Hlavně, jakmile mě najde první zombík a sekne mě, tak je mě po mně, jako jo. Takže to běhat nemůžu, pohybovat se skoro nemůžu. A tak vám to. Vy jste řekli, že mám požádat to, co já tam mám. Je to prázdný, proč to nejde naplnit? Jo, já jsem to měl mimo. Teď tam straví trošku roste. Bude to hodně zajímavý tohle to teda. Protože já teďka musím spolíhat na to, že jsem tady u studny. Vypadá to, že když zvracím, tak co se týče jídla, tak ten úbytek je minimální, nebo skoro žádný, nevím, nedokážu to přesně definovat. Já se teďka zkusím zalít, protože teďka opravdu potřebuju na těch třech flaškách vydržet co nejdýl. A protože jak je to bez střihu, tak to bude hodně zajímavý, protože nás čeká zhruba asi půl hodiny se dívat na umírajícího Kinga, protože teď fakt nemůžu dělat nic. Vůbec nic, prakticky cokoliv mě unaví. Vůbec se divím, že vidím ještě jakž takž barevně, to mě teda překvapuje. A další věc, která mě překvapuje, ale to je myslím až s úbytkem krve, jestli se nemýlím, že neomdlívám, protože to je jedna z věcí, které v Dejsku přímo litostně nenávidím. Já budu teďka vám vyprávět něco, protože nemůžu dělat nic. Vždycky počkám, až spadnou ty šipky, zase se trošku napiju. Budu se udržovat v nějakém, budu se modlit, abych se zase tu 300 hnedka nevyblil. A takže vám budu něco povídat, že jo? Takže dneska to bude o mluveném slově, takže si vážení a milí diváci zavřete oči a pohodlně se usaďte a poslouchejte. Jedna věc u Dejska, která mě strašně vadí, je to omdlívání, když ztratíte krev. Ne, že by mě vadilo to omdlívání, ale vadí mě to, jak je to nastavený, ta častost. Prostě místo toho, aby, když jste nemocný a plahočíte se takhle, a dejme tomu, omdlili jste jednou za 5 minut, ale chodili jste takhle, což vás strašně omezuje, prakticky nemůžete nic dělat. Jo, musíte čekat, že se ta krev dobije. Tak tady je to nastavený tak, že omdlíte, 40 minut čumíte na černý monitor, než potom začnete jakoby se probírat, a pak 15 vteřin jste, ujdete 10 metrů a znova omdlíte. To je věc, která mě u Dejzu neskutečně krká, ale ta mě leze tak silně na nervy, že si to nebudete představit. No, máme 5 zdraví, trošku se můžeme cucnout zase vody, budeme postupně doplňovat tekutiny, nebudu se hýbat. Proč mám nůž na zemi? Já jsem ho pustil. Pardon. To teďka jsem z toho, ještě jsem si toho všiml. To, takže se trošku napijeme. Potřebuji doplnit ty tekutiny opravdu dobrý. Já jsem, takže to je věc, kterou jenom se teďka o tom zmíním. A potom ještě mě napadla jedna věc. Můžeme se zkusit, aby jsem se trošku pohyboval pomaličku. Zkusíme to. Počkej, tu flašku si můžeme nechat v ruce. Půjdeme se podívat do patra, jestli se nám tady něco nenaspawnovalo. Jako Quasimodo běžíme, ale já nechci, půjdu pomaličku. Jako válečný veterán.
Já jsem chtěl jenom upřesnit, protože mě potom došlo vlastně, já jsem měl teďka takový sáhodlouhý komentář, jeden jsem psal, trošku mě jeden člověk, je to zajímavý, on nenapsal nic špatného, vůbec nenapsal, ale vůbec nenapsal nic zlýho, jo? Jako napsal prostě svůj názor, já většinou tyhle ty komentáře přecházím, anebo si říkám fajn, dobrý, jako každý máme na to nějaký svůj pohled, nějak se tím nezaobírám, ale tenhle ten člověk, a proč já tady o tom mluvím, protože jste možná všichni ten komentář nečetli, tak abyste věděli, o co šlo, a vlastně napsal něco o tom, jak to dělám, že nemám myslet na sebevraždu a podobně. Kdo si to chcete přečíst, podrobně si to přečtěte. Pro mě je důležitý ten fakt, že on tam psal o tom, že bliju, protože piju moc rychle a to. On mi dělal pravdu, ale o tom, na tom přerušování pití vím a mluvil jsem o tom i minule, že nemůžu sežrat nebo vypít všechno naraz, že to se vybleju. Jo, hnedka. Ale to není podstatný gro. Podstatný gro, že já jsem docela na něj reagoval takovým odbojářským způsobem, že jsem začal s tím se přít a polemizovat. A já jsem potom až teprve v té poslední komentáři, co jsem mu psal, jsem na to přišel, proč jsem s ním tak polemizoval. Protože on se zmínil ve svém příspěvku o vanile. A já jsem zjistil, že jsem absolutně alergický na komentáře, kde se objeví slovo vanila. Jsem úplně na to, už mám na to nějakou, bych se měl nechat začít léčit nebo začít brát nějaký prášky, protože opravdu na to mám alergii a z jednoho prostého důvodu, já jsem to tam i psal, já jsem totiž na to přišel proč, já jsem v začátku, když jsem začínal, můžete se podívat na krásný video, nebo krásný video, ne krásný video, ale můžete se podívat na to, když jsem začínal na Ragnaroku, tak tam mě učil vlastně Gus. Mě Gus učil vlastně, jak hrát Days, nebo o čem to Daysko je, protože my jsme spolu léta letoucí, minimálně 10 let jsme spolu v partě s Kurt Baker hráli Vietcong a další 3, možná víc jak 10 let, to kecám, 10 let byly jenom srazy. Takových možná 12, 15 let jsme pařili Vietcong, pak jsme pařili 5 let, to možná tolik ne, ale tak 3 roky určitě jsme pařili armu dvojku a armu trojku a vlastně přivětně tady k tomu dejsku, ano, zvracíme, nehejbeme se, nic neděláme, ale pohodě, to je normálka. Já po zvracení vždycky mám ve zvyku se hned napít, aspoň trochu, protože by to mělo znamenat, že my jsme to neměli hned vyhodit. Tak a vypláchnout si taky hubu. Za chvíli se budu potřeba vyspat. Tak abych se vrátil k tomu a já jsem potom, když jsem zkoušel sol a chtěl jsem se podívat na jiné mapy a podobně, tak jsem procházel i vanilovýma serverama, dokonce jsem myslím dvakrát nebo třikrát zkoušel i PvPčko, jenom jsem, protože já už od army dvojky nesnáším PvPčko, ale říkal jsem si, zkusím si to, ten názor, starý názor zůstal, v tom jsem se nezměnil, takže PvPčka opravdu nejsou pro mě. A hrál jsem i vanily, že? Takže jsem je zkoušel a zajímavý je, to mě vlastně došlo až teprve včera, že proč jsem alergický na lidi, kteří se zmiňují o tom, že hrajou vanilu. Já neříkám, že jsou to všichni, je to procento, 2, 3, já nevím, je to úzká skupina lidí, jo? Ale mně se nikdy v životě nestalo na vanilovém serveru, který byl odemčený, že nebyl pod heslem, že by se připojil hráč a říkal by, je, tady jsou to pitomci, tady hrajou vanilu. To jsou ty blbci, kteří umějí postavit jenom plot a jednu věž, naučí se jenom pár receptů a vlastně o nic tady nejde. Že? To je pro ty jednoduchý primitivní hráče, který dejsku nechtějí hrát ve složitější nebo s příběhem. Nikdy jsem takovou urážku neslyšel. Těch urážek, co jsem četl na chatu, když se připojili hráči, který jo, tady je to ta banda dementů, co hrajou s modama, nebo hrajou s obchodníka, těch byly stovky, přísahám. Těch bylo neuvěřitelné množství. Přitom je zajímavý, já vím, že to jsou prudiči, protože logicky vzato ten člověk, no pojďte se, jsme zase na 300, ten člověk vlastně, když se připojí na ten server, tak to není, že se připojí kliknutím, on tam pár minut stráví tím, že si stahuje ty módy, že jo, pochopitelně. Takže jsou to opravdu jenom prostě hejtři, nějaký prostě pružiči, nějaký zamindrákovaný lidi, ale ty u mě vypěstovali určitou averzi proti hráčům, kteří prosazují vanilu, i když to myslejí dobře. Takže já se tímto omlouvám, jestli jsem ten komentář trošku přepískl.
To by se asi k tomu vyjádřil. Já jsem se potom rozhodl, že některé komentáře vlastně budu během hry používat a že vlastně budu na ně reagovat tady ve hře. A teďka k tomu mám raky prostoru, protože máme zdraví na desítce. Já teda nevím, kdyby to bylo, já totiž netuším jednu věc. Já se teďka podívám. Vy víte, co jsem řekl na Discordu, jenomže se tam udála jedna věc. Já jsem dneska na Discordu nebyl, já jsem tam byl včera večer, že jo? Jenom pro vaši informaci, teďka je 22 hodin 42 minut, takže jsem se připojil zhruba někdy před půl jedenáctou. Teď by mě zajímala jedna věc, protože zombíka nemáme, já to teďka zkusím, kolik mám, 500 tekutin, já zkusím schválně se dostat na tu polikliniku. Já si naberu ještě vodu. Já se ještě trochu napiju. Zatím jdeme na jednu flašku, tak je to dobrý. Já si ji doplním. Už se trošičku malinko pohybujeme o chloupek líp. Takže já využiju ty komentáře. První věc, já teďka budu radši potichu, protože se musím soustředit, omlouvám se, když jsem se teda rozhodl, že se trošku rozpohybujem. Já se jenom kouknu na jedno. Jo, on to je docela teďka, teď je to docela daleko. A počkejte, já to takhle nechám. Já si tady označím, kolik je to vzdálenost, jestli to mám šanci dojít, protože nechci riskovat. 115 metrů po postředu ulice, no do prčic. Mně se nechce moc riskovat, já bych se šel podívat na to středisko, jestli tam něco nebude. Zatím nevidím, že by někdo přicházel. Je vidět, a někdo tu musel být prostě. Teď vidíte, že ty zombíci tu nejsou, jak jsem se sklidnil. Tady někdo musel probíhat nebo projíždět. Já nevím, jestli se tam dostanu, jestli to není moc v barák od baráku, když tak. Tamhle už je zombík. A jde se paštika, no. Tak to vezmeme postupně, pomaličku. Aby jsme se trošku pohybovali a já budu teda něco povídat. Byl tam jeden z komentářů, tam byl, je super, ty se zase zvrátil k Dejsku. Prosím vás, co se týče Dejska, já to tady řeknu, protože on to sleduje i admin, myslím, ty videa. Já se nechci moc pohybovat, abych moc nezvracel často. Ty tekutiny, jde sem, K2. Bez zásobníků, já myslím jednu mám, že jo, poškozenou a opotřebenou, já si ji beru, protože to je pro mě na úvod velmi oblíbená zbraň, protože je tichá, to mám velmi rád. V tomu Dejsku, já jsem říkal hned na začátku, že to bude spíš minisérie a že nemám zájem hrát, no už je to tady, zase jsme na 300, na ty jelení ostrovy, ale hlavně, že nám roste zdraví, to je důležitý. Hezky se. Ty brďo, tak třikrát za sebou blejeme. Jo, tak ať mě někdo něco říká, jako. Já jsem to věděl, že to je úplná pitomost, to, co tam bylo napsáno, ale nechtěl jsem polemizovat o tom. Ale prostě tam je úplně jedno. Mně se tam strašně líbil v tom komentáři, já se k tomu vracím, jo. Že rýmička a takovýhle věci, že s vlastní imunitou, že se drží v teplíčku a podobně. To je právě to nejhorší, když... Jak to jsou tady otevřené dveře? Já jsem to, tak tady, já jsem tu dýma přišel, nebo jsem je za sebou nezavřel, blbec? Já jsem taky vůl. No, důležitý je, že nám drží ty tekutiny v teplíčku, jo, no to je strašně hezký, jo, když člověk hraje na serveru, kde mu to počasí umožňuje, když potom přijde někde, kde se připojí minus 20 a blizzard a po 5 minutách má rýmu a po 10 minutách má omrzliny, tak jako nějaký udržování se v teplíčku, když nemá ani sirky, nemá nůž a nemůže si ani pořádně udělat oheň, tak to jsou vždycky takovýhle ty řeči mě strašně dojmou. Ale pryč od toho komentáře, který mě naprudil, já nevím vůbec proč, jako, protože říkám, když si to přečtete, tak ten člověk tam nenapsal vůbec nic špatného. Ale prostě dneska si nemám svůj den. A já jsem blbec, já jdu se zpátky k té studni, jas, že jo? Nebo teď jsem se úplně tak zamotal, ne, tamhle, dobře jdu. Já jsem blbej. Já nechci přeskakovat.
Že já Dejsko, ano, já Dejsko mám jako srdcovku super, ale je prostě něco, co pro mě na Dejsku důležitý a nebo na těch hrách, a to je mapa. Já třeba mám nějaké 4 500 já nemůžu se pustit do křížku s někým. Tamhle totiž na rohu, nevím, jestli si to všimli, tam je zombík za tou garáží. A hlavně tady jde o to, že nevím kdy, pojďte se, kolik mám zdraví, a tady jde o to, že já nevím, kdy začnu zvracet, že jo, to je na tom to nejhorší, že prostě člověk si řekne, půjdu k němu potichu a pojďte se, jak jdu. Takže to fakt, to balím. Omlouvám se, ale zatahuju, stahuju odsaz a couvám. A půjdu spíš zase k té studni. Abych teda dořekl myšlenku, je to o mapě. Já třeba, říkám, u té army jsem měl nějakých 4 500 hodin a z toho jsem měl prakticky 99% na mapě NAV. Já bytostně od Army 2 nesnáším mapu Černorus, úplně jsem na ní alergický, nebaví mě ta mapa, nesnáším ji, vždycky jsem si myslel, protože to je velká mapa, možná mi tam vadí to, že vlastně ta levá a horní, nebo respektive západní a severní část mapy končí takovým uzavřeným nekonečným, že to prostě není uzavřená mapa jako ostrovní, jo. Prostě nevím, nevím proč. Nejdřív jsem si myslel, že to je proto, že to je velká mapa, ale protože jsem u Army 2 miloval NAV, tak NAV je mapa, která je taky obrovská. Jo. A Jelení ostrov je jedna z map, která sice má zajímavý příběh, všechno odehrál jsem si, kdo se chcete podívat, o co tady jde, tak se podívejte na tuhle sérii od začátku, ale ta mapa je mi... Není mi sympatická prostě, není mi sympatická, z nějakého důvodu mě prostě nelíbí se mi, nebudu to víc komentovat, je to osobní záležitost, nevím proč, já jsem si prostě zamiloval na Malsk, to je pro mě topovka a já nechci nikoho do ničeho nutit, tady jde o to, že běžtý spodně zase, kdyby náhodou jsme se potřebovali doplnit tekutiny, ať nejsme daleko, trošku se napej, protože další zvracení jsi na nule. Já bych si měl někde naloupat dřevo a vyspat se, protože budu potřebovat aspoň, abych se to by taky mohlo pomoct, nebo... Počkejte, já mám i sekerku, abych mohl vzít, a tady je keř, mi stačí keř. Takže já rozhodně se k Dejsku chci vrátit, chci si to krásně odehrát znova, tak jak jsem to hrával, já se to dám na rychlej přístup na šesku. Chci si to odejít zase tak, jak jsem to hrál před tím rokem a něco. A teďka jenom záleží, hejte se, tady máme GPSku. Tam jenom záleží na tom, jestli Dexlan bude ochotný tu mapu udělat nebo ne. Znova. To je otázka, protože, jo, on to dává i velký špalky tohle, jo, tak s tím jsem vůbec nepočítal, ale zaplať pánbu a vůbec si nepamatuju, že mám u sebe klacek, vidíte to. Takže já, teď, no, už jsme se na zvracení, takže pozor, zase budeme na nule těžce, ne, dobrý, tak to bylo jenom menší. A nebo jsem si nevšiml, možná jsme tam měli přes 400, tak jsem se nedíval teďka. Takže se zase trošku napijem, aby jsme si mohli vzít to dřevo. Abych se teda k tomu vrátil, protože teďka začíná jaro a bude léto, tak já všeobecně, ještě můžeš pít, nebo jo, už je to dobrý, tak já nemám tolik času trávit a tohle to jsou, samozřejmě to je hra, můžu večer, to prakticky můžu každý večer, kolem tý desátý, ale nemám na to pak čas přes den, protože jsem radši venku a když je hezky, tak opravdu jsem radši na zahradě nebo někam jedu, než sedět u kompu. Takže já bych byl rád a 100% chci nejpozději po prázdninách letních se k Namalsku vrátit. Teďka já vůbec nevím, jestli tady v tom baráku jsou kamínka. Si vůbec nevybavuju. Jsem sem vlezl, protože to je ustudně, jak člověk nepřemýšlí. Já když mluvím, tak nemyslím. Já neumím dělat dvě věci najednou. To víte, že tady nejsou. Tak proč sem lezeš, vole? Blbej. A říkal jsem si, že tady nejsou, že musím do toho baráku vedle, kde jsem byl. Se tady začínají
Potřebuju si teďka udělat oheň, lehnout si, doplnit se aspoň těch 75%. Již zatím nepotřebuju a potřebuji, abych se trošku rychleji spohyboval, abych se teda podíval do té lékárny, protože nikdo nepřišel. Já bych možná teďka šel na Discord a řekl jsem kluku, hele, jsem tady, že by někdo přikvačel, ale to nechci. Zdůvodňoval jsem, proč nemám vysílačku. Jo, jasně. No, v tom stavu, v kterém jsem, tak se nedivte, že mám občas nějaký úlety, že dělám něco blbě. Když já to dělám blbě, když jsem zdravěj, to je jedno. To si můžeme nechat. Kůr ještě máme, takže si vyrobíme na podpal. Abych se vrátil k tomu Nomalsku, takže uvidíme. Tam je totiž jeden obrovský problém. Já mám vlastně nějaký servery, který mám jako topky, mám je oblíbený, nebo měl jsem je oblíbený, nebo byly to moje nejoblíbenější. Vlastně, když pominu tady Dexlan, který má velmi dobře podle mě nastavený ty servery a je to prostě radost si tady zahrát, tak Suprovej byl Living, který dneska už neprovozuje ta holka, co to dělala, ta 16, 17, má to někdo jiný a je to úplná katastrofa. Hoříš? Hoříš. Zkusím trochu napít a vyspat se. Je to úplná katastrofa, opravdu to teďka, to tam je to úplně domršený. Titáni, to je český server, nebo dělá to kluk Čech. Luxusní, hard, bez obchodníků, módovaný, má tam velmi zajímavý módy, ale už jsem tam rok nebyl, takže nevím, co se tam změnilo, ale vím, že se o to stará, furt na Discordu mě chodí různý novinky, co tam dělala, upozornění, má tam i striktní pravidla, je potom jeden díl, kde mě vlastně popravil, když jsem tam byl, tam vlastně se poprvé na Namásku zrodila Queen a popravil mě teda po zásluze, protože jsem porušil, byť nechtěně jsem porušil pravidla, ani jsem netušil, že to poprava je, bylo to pro mě velký překvapení, je to natočený, je to tam i s rozborem, i to, co jsem provedl, proč jsem to provedl, jak jsem to provedl, můžete se podívat. Já vám potom dám tady pod to video odkazy, dám vám odkaz, jak na začátek moje první minuty na Dejsku, tak vám dám odkaz i na, já si to tady dám jenom Ragnarok a Titan poprava, si to píšu tady do scénáře, abych na to nezapomněl. Tak mám to napsaný, takže tam dám nějaký odkazy. Napíšu vám i legendární, do popisku vám napíšu legendární hlášku Gusy, který mě popsal hru Days takovým způsobem, že je to neuvěřitelným, velmi jednoduchým, krátkýma třema větama, myslím, údernýma. Já si to teďka přesně nepamatuju doslova, vím, jakoby obsah, ale nechci ho tady teďka říkat, fakt vám to tam napíšu, tak jak to přesně řekl, protože to je dokonale složený, prostě ta skladba toho argumentu, proč bych si měl Dejsko zahrát, fakt to považuji za, to měl by se živit jako marketingák na propagaci hry Days, protože ta opravdu, ta jeho, nevím, jak to mám nazvat, to jeho, nevím, ten slogan vlastně k tomu Days, teď jsem našel to pravý slovo, je opravdu úžasný. Takže to je další věc a potom chtěl jsem ještě upřesnit jednu věc a no to je právě nepříjemnost, ale nevadí, není to tak, se trošku napijem hnedka, hned zase zalehnem. Leme se, chlapeček. No, tak a jsme, no, pojďte se, a jsme tam, kde jsme byli. Máme zase 7 z 12, nebo kolik tam bylo. Jo, tam mě někdo říkejte, udržuj se v teplíčku, pij pomalu, nepřeháněj to, jasně. Bohužel jsem zanedbal nemoc a kašlal jsem na ní. A byl jsem prostě jsem už tak extrémně, protože když bych si udělal test, tak normálně máte v testu nějaký jednotky, třeba salmonelézy, a když jste nakažený, tak máte třeba 46 jednotek. Já kdybych si teďka udělal test, tak budu mít třeba 5000 jednotek, jo? Takže ono tak je důležitý, jakou formou jste nakažený.
a nejenom jestli máte rýmičku nebo průjem, to je jedno. Tak, pokračuju dál. Co se týče toho, pro mě důležitý upřesnit, já říkám, že to hraju na jeden život. Abyste pochopili tu filozofii. Kdysi dávno, když jsem ještě nechodil na servery... Tak co dělám špatně, soudruzi bratři, řekněte mi. Nehejbu se, ležím, piju jenom po hltáncích, jenom prostě si dám 2-3 loky. Takže nevím, co dělám špatně, jo. Asi něco dělám blbě, ale to je jedno. Takže, abych dořekl, protože ona vyprší čas za chvíli, takže my pojedeme do dalšího dílu pěkně. No, tak to se máte fakt na co těšit. Tak vítejte u Kingových 10 dílů, zvracících dílů. Co se týče toho přežití, já jsem vždycky hrál survivaly, když ještě jsem hrál singly, tak jsem vždycky hrál na jeden život. Já jsem vždycky bral počítačovou hru, jakože ta postava, ta virtuální postava jsem já. Já nechci, aby mě něco kouslo, nechci, aby mě něco štíplo, nechci, aby mě něco škráblo, nechci být nemocnej, natož zraněnej, zlomenou nohou nebo být mrtvej. Tomu se člověk normálně vyhýbá a já takhle hraju i ty hry. Proto je hraju opatrně, to, i když tady mě to nebolí, ale prostě vždycky se tak snažím prostě si přijmout tu filozofii toho, že ta postava, ta virtuální postava je propojená se mnou. Samozřejmě u těch her nejsem tak dokonalý, že bych je hrál, ale to, proč říkám, že to hraju na jeden život, je, že třeba tady u Dayzu, když jsem hrával Dayzko, a ještě před v době, kdy jsem netočil videa, protože to není ani 2 roky, co to dělám, tak jsem je hrál tím způsobem, že když jsem v Dayzku umřel, tak mě nezajímalo, jestli jsem měl základnu, jestli jsem měl auta, jestli jsem měl 150 tisíc věcí. Já jsem se prostě naspawnoval do té hry zpátky a hrál jsem od začátku jako novej. A admina jsem po případě poprosil, jestli by moje věci, které tam jsou, smazal a vysvětloval jsem mu, proč to chce, aby to smazal. Prostě, aby to nebylo. A většinou ty adminy mi... No, vždycky mě vyhověli, takže to bylo bez problému. Takže jsme dospalí do 100%. Suprová věc, tak aspoň jedna věc se nám podařila. Teď se zkusíme ještě dostat na, zase, no ale tohle to je neřešitelný. Mě když ty léky někdo nedonese, tak jsem totálně v pytli. No, hlejte se, já to tady přeruším, ale tím způsobem, že vlastně vy si budete muset počkat na rozuzlení dál. Já se kouknu, kdo tady je. Je tu Dragunov, je tu Max. Takže Dragunov nevím. Teple jsem, salmonelu asi teplem nevyléčím. Já si sednu. No a vy teďka vlastně uvidíte závěr. No a je tady ten závěr, který jsem teďka tady dolepil ve střižně. Máme tu konec 22. dílu a teď si zkuste doma u počítačů nebo u mobilu si tipnout, kolik dílů budeme takhle průběžně zvracet. Já už to teďka v tuhle chvíli vím. Jako jsem fakt zvědavej, já bych se na to nedíval, ale je to... Ale chtěli jste to, máte to mít. Jako fakt, nevěděl jsem, že je tolik masochistů milovníků Dayzka teda, nebo sledování Dayzka, jak hraje King, teda opravdu mě to baví, teda fakt spekám před váma, prostě já bych to nedal ani náhodou. Ale hejte se, jinak, co se týče mých nějakých narážek na komentáře, neberte to vážně, já vždycky něco mám takovýho, ale já jsem pohodový, já to za minutu spláchnu, jenom si to musím vykecat si to z hlavy a je to v pohodě. A jděte se, já vám děkuju za sledování a doufám, že se všichni, těšíte na 23. Ale mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.